Firma Vostýt je jednou z dalších firm, co se inspirovali při výrobě zavíracího nože kukry. Stylem kukry. Oni to tady nazývají šilin, ale tohle je jasný kukry. Tady je leštící ubrousek, vyčerveněná počívka, nebo taková oranžová počívka. To zapadá do barev Vostýdu, tady jsou ty, tady je suchý zip a dá se tady měnit logo. Krabička standard. Už, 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 ji známe, ale tady musím ukázat pořádně, protože ještě ne tak dobře. Tady je hezký, že na každý krabičce je vyobrazení toho nože. Musí to být nesmírně pracný a nákladný, ale když si to vzali na triko, tak doufejme, že to udržejí tak, aby to fungovalo. To je lehounký chod na ložiskách, to je jasný. Myslel jsem si, že v téhle velikosti, protože ten už má v zavřeném stavu 3,65 palce, takže že už ta čepel kukry nebude mít ten význam, co má u velkých kukry, kde to je hlavně na sekání, tak i na řezání se to dobře hodí krásná listová, taková ne úplně souměrný zahnutý spear point. I když možná, že, že klame ten výbrus, to sploštění. Použitá ocel je 14 n Já tady mám dneska dva nože z, ze Sandviku, to už je docela dost. Na to, že filmuju 12 videí, tak dva Sandviky. Takže z toho se dá usoudit, že jde do popularity Sandvik. Pojistka Crossbar, Crosslock, Axis. Myslím, že tady je zmíněný všechny tři názvy u toho popisu, tak aby bylo každému jasný, o co jde. Pěkně gravitačně se otvírá ten kolíček, tam vůbec není potřeba. Na těch keramických kuličkových ložiskách to krásně jede. A je? Není. Ta rukověď je samonosná z G10. -ky. Tady je spevněná tím spacerem. A tady do, asi do, do téhle části je do půlky. Do půlky zhruba je vedení toho k rozbáru. Takže tady je jenom takový kousek, který není spevněný ocelí. Což si myslím, že nehraje u tak malého nože vůbec žádnou roli. Naopak, to snižuje jeho hmotnost, je velice příjemně lehký. Při té velikosti to je velká deviza, protože to je všechno o skladnosti nositelnosti není. No, úplně deep carry, ten klips není. Otvírání kolíčkem, pohodlný i při této mini velikosti. Ale opravdu kdo si zvykne na to otvírání gravitační, tak ten kolíček asi nepoužije prakticky.